Co všechno se píše v těchto novinách a o co vlastně jde? Ke konci 8. série Daniel Jackson opět umírá při souboji s replikátory a dostává se do povzneseného bystra. A zatímco v galaxii probíhá obrovská válka, antici si pijí svoji kávu a čtou si v novinách o tom, co se ve světě smrtelníků děje. V jedné scéně se Daniel dostane také k těmto novinám a my tak dostáváme záběr na přední stranu. A to by nebyla správná fanouškovská základna, kdyby si nenašel někdo, kdo to všechno přepsal do takové verze, kterou si teď spolu projdeme od začátku až do konce. Celý překlad z angličtiny jsem dělal sám a je to volný překlad, takže je dost možné, že nebudete s něčím souhlasit, ale to je život. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Povznesenému bistru bude udělen nekonečný status. Důkaz, že se nejedná o obyčejný silniční stánek z Chile, je to, že povznesené bistro má získat nekonečný status na základě většinového hlasování výboru pro zlepšení povznesení. Z několika miliard kaváren mezi světy dosáhlo pouze povznesené bistro většinového hlasu přes 96%. Pravidelní návštěvníci říkají, že tato jídelna je stálicí díky éterickému osvětlení a neomezenému výběru chutných pochoutek připravovaných Stevem a Anteou po dobu posledních dvou eonů. Nebo se to tak aspoň zdá. Pokud si dokážete představit jídlo, my ho dokážeme zmotnit, tvrdí hrdý šéfkuchař. Já mám rád ty žluté. Kromě chuťových pochoutek je bezedná káva v bistru skutečně bezedná. Číšnice tisíciletí Oma de Sala uvádí. Z té stejné konvice nalévám už více než 2000 let a káva stále nedošla. První část článku je celkem jasná, hlasujeme o nejlepší bistro a naše vyhrává. Zajímavá informace je ta, že podobných kaváren je prý několik miliard po celém vesmíru a to nám říká, že povznesených bytostí je opravdu hodně. Další zajímavostí jsou jména kuchařů Steve a Antea. Antea byla opravdová kuchařka a člen štábu, který natáčel SG-1. Nepodařilo se mi dohledat žádnou fotku ani další informaci než tuhle jedinou větu, ale zdá se, že to jméno použili schválně, protože jim asi připravovala dobré jídlo. A druhé jméno je Steve. A jestli Wraith Steve vařil v povzneseném bistru, to už nechám na vás, ať se rozhodnete. Co mě dál zaujalo, bylo to, jak tam píšou o eonech. Jeden eon, ion, je bilion let. A 1 bilion znamená 1000 milionů let, to znamená, že mluvíme o 2000 milionů let. Ale slova v závorce to hned trošku zmírňují tím, že se to tak jenom zdá. Takže očekávám, že se jedná jenom o nadsázku, protože antici 2 biliony let opravdu neexistují. On vlastně celý vesmír má mít 13 bilionů let, záleží samozřejmě koho se zeptáte, všichni se na tom neshodujou, ale 2 biliony let z toho je hrozně moc. Jméno autora, neboli Crick Nellone, jsem hledal na Google, ale nenašel jsem nic, co by mi jakkoliv napovědělo, o koho by mohlo jít. Ostatní autoři článku mají jména, které jsou nějakým způsobem spojené se Stargate nebo s naším světem a jsou myšlené jako vtip. Tohle konkrétní jméno zrovna jsem nedokázal žádným způsobem rozluštit. Pokud vás napadne, o koho by mohlo jít, určitě to napište do komentářů. Ale možná někdy se člověk prostě jmenuje Crick Nellone, jen tak bezdůvodně. Pojďme se teď podívat na další článek, který je trochu zvláštní. Yoga není cesta k osvícení. Dalai El Lamae, transcendentální trenéři, Raghavan, tento nebo tamto, cesta k vnitřnímu míru se za posledních tisíciletí vydala mnoha zvláštními směry. A nyní přichází yoga, která když se zkombinuje s venčením malého psa, je nejnovější metodou k dosažení povznesení. Je to ale tak jednoduché? Samozřejmě, že ne. Nejen, že je tady těžké dělat jogu bez fyzického těla, ale jelikož psi nejsou mezi povznesenými bytostmi, s uklidňujícím vlivem, který by poskytovala jejich přítomnost, nemůžeme moc počítat. Průzkum bytostí odhalil, že ani jedna z nich se nedostala sem jako výsledek následování praxe jógy. Několik dotazovaných však přiznalo, že se připojilo k rytmickým zpěvům, ale tvrdili, že to mělo jenom malý vliv na čistotu jejich duše. Tenhle článek napsal Semaj Snibor, což je pospátku James Robbins. Pod tímhle jménem jsem našel ilustrátora a art direktora, který má na svědomí DVD verzi Hvězdné brány. Takže předpokládám, že to je jeho jméno a pouze ho tam dali pospátku, aby působilo více anticky. Zbytek textu o tom, že osvícení můžete dosáhnout pouze tím, že budete chodit ven s malými psy, je asi spíš jenom takový for a žádný další easter egg nebo spojitost jsem už nenašel. Trenéři povznesení se jmenují Dalai El Lamae, což věřím, že je asi vtipná přeslička s Dalai Lámy. Raghavan bude nejspíš spojený s indickým Raghavan, což je druhé jméno pro boha Rámu v hinduistické tradici. Jestli je to to, co tvůrci mysleli, těžko říct.
Světlo na konci tunelu je poslední věc, kterou většina smrtelníků vidí a první věc, kterou si většina povznesených může vybavit. Ale co to vlastně je? Světlo vyžaduje energii podle přírodních zákonů, ale protože se pravidla ohýbají a porušují pořád, možná je světlo jen takovou malou dekorací scény, která má uklidnit duši, když přichází z jednoho světa nebo reality do druhého. Představte si to jako útulnou čekárnu pro pacienty s amnézií, na které se návrháři nemohou shodnout. Klidně to zhasněte, kdo by si jako stěžoval. Tenhle příběh nemá autora a asi tam není nic, co bychom mohli ze Stargate jakýmkoliv způsobem spojit. Snad jen to, že to světlo, které antici neustále vyzařují, když se ukazují SG-1 a ostatním, by tam vlastně vůbec být nemělo a kdykoliv ho můžou prostě zhasnout. Hra na vesmíru objevena. Když už si myslíte, že víte všechno, a kdo ne, objeví se někdo s tvrzením, které vás úplně otřese. Tak tomu bylo dnes, kdy 4 galaktičtí průzkumníci poslali subprostorovou zprávu o tom, že vesmír má konec. Déle, než si kdokoliv, poznesený nebo jiný, může pamatovat, byla prezentována teorie vždycky taková, že vesmír byl nekonečnou masou plynů a hmoty bez začátku a konce. Ale zřejmě jsme byli všichni špatně informováni. Ležící 276 trilionů, kvadrilionů, kvintilionů, sextilionů, 217 světelných let. 217, jako, jo, takové číslo. Končí to 17kou prostě. WTF. Tohle číslo světelných let od jeho geografického středu byl nalezen okraj. Hrana sama o sobě není kvantifikovatelná, protože když všechny známé věci končí, existuje pouze absence těchto věcí. Zbývá tedy otázka, co tvoří nicotu? Vznáší se vesmír v nicotě nebo jí propadá? Pokud je to nicota, jak by mohla existovat gravitace nebo nedostatek gravitace? Tady tenhle článek je delší a je tam hodně povídání o fyzice a vesmíru, kterému by stejně nikdo z nás nerozuměl a akorát byste mi z videa odešli, protože je to nuda, takže jsem to přeskočil. Ať už tam je, nebo není cokoliv, nemělo by to ovlivnit plány našich 4 průzkumníků nárokovat si tento okraj a pokračovat v plánech na vybudování vesmírné stanice s výhledem na nicotu. První plány naznačují, že zařízení bude mít 8 divadel a víceúrovňové nákupní centrum. Na prknech je také odpalovací rampa, kde mohou lidé odpalovat míčky do prázdnoty. Hlavní fulmíre, co to děláte? Zrovna uprostřed nábřehu, sakra! Tento článek napsal Oelilak Kratan. První jméno nám dává slovo Galileo, což byl otec moderní astronomie a proto dost možná článek o nalezení okraji vesmíru dali právě jemu. Dále nám tenhle článek ale říká, že antici, i když jsou povznesení, stále neví všechno a že jejich život už není jenom o tom, že vysedávají v kavárně a přemýšlí o tom, jestli zastaví oráje nebo se nechají zničit, ale zároveň ještě stále nějakým způsobem bádají, přemýšlejí a vymýšlejí nové a další věci. Tajemství vesmíru je teda něco, co antici ještě pořád nemají zmáknuté. A později se ještě podíváme na další článek, který nám antiky ještě trošičku více přiblíží. Ale abychom se namlsali i něčím příběhovým, pojďme se podívat na článek, kdy vrejti útočí na Atlantis. 2 vrejtské úly míří na Atlantis. Před cestou zkontrolujte baterie. To je rada, kterou bychom dali týmu Atlantis, kdybychom mohli. Expedice se stále potuluje po domovské planetě Lantianu a na některých jeho sousedních planetách v naději, že získají nabité ZPM. Bohužel v jejich snaze najít zdroj energie nevědomky probudili nepřítele, jehož samotné jméno stále vyvolává mráz po zádech i těm nejčistším z povznesených. Tak se těšte na další zprávy, kde zjistíme, jestli tito dobrodruzi dokáží překonat zlo, které plánuje zničit Atlantis, nebo jestli se bude historie opakovat a Vírová a její tým se znovu potopí i s městem do hlubin oceánu. Samozřejmě, jak všichni víme, nalezení odpovědi na jejich problémy je jenom otázkou času. Tenhle článek odkazuje na dobu, kdy se vrejti na konci první série vydali za útočit na Atlantis. Je vtipné, že antikové to všechno sledovali z pohodlí své kavárny a nepomohli, ani přesto, že věděli, co přesně expedice potřebuje a co všechno je v sázce. Ovšem důvod, proč to tak je, se objevuje hned v dalším článku a ten nám přiblíží to, jakým způsobem antici vlastně přemýšleli. Daniel Jackson se stále nerozhodl. Rozhodnutí. Tohle by se alespoň navenek mělo zdát být jasné. Nicméně Dr. Jackson, který se v minulosti částečně povznesl, se vrátil, aby znovu čelil stejnému rozhodnutí. Věčný život, pravda, čisté osvícení a absolutní poznání. To jsou klady, ale co nevýhody.
fyzická smrt, ztráta přátelů z SGC a neschopnost dosáhnout velmi krátkodobého lidského cíle, zachránit jejich prašivou existenci před hněvem Anubise. Dr. Jackson očividně stále nevidí celý obraz, ačkoliv většina povznesených odmítá komentovat, protože cítí, že jejich příspěvek by mohl situaci ovlivnit. Oma Desala řekla tohle: nedokážu se ovládat, abych mu nepomohla, i když mi to pokaždé přinese jenom potíže. Nikdy jsem opravdu nevěnovala pozornost pravidlům, možná jednoho dne se je naučím. Možná se to naučí i Dr. Jackson, ale bude to včas, aby stihl zachránit sebe a své přátele? Většina z nás, povznesených bytostí, si pamatuje, kdy naposledy se Dr. Jackson povznesl. Bylo to krátké představení. Žádná slovní říčka. Tady asi chtěli přidat That's what she said. Go! Force it in as deep as you can. That's what she said. I poté, co mu byla pravidla znovu a znovu vysvětlována, stále zasahoval do fyzického světa, který po sobě zanechal. Jeho neochotu přijmout vše, co přichází s absolutním osvícením, je pro nás, kteří se sem museli dostat sami, skutečně těžké pochopit, řekl povznesený antik, který požadoval anonymitu. To je přesně důvod, proč zpravidla nepovolujeme asistenci v procesu povznesení. Člověk buď najde cestu do této roviny existence, nebo ne. Konec příběhu. Čistota duše není něco, co si můžete půjčit nebo předstírat, takže je mimo mě, proč by Oma Desala chtěla povznášet smrtelníky, kteří se legitimně nekvalifikovali. Je to velmi jednoduchý koncept, který se komplikuje pouze tehdy, když nejsou dodržována pravidla. Sledujeme ji pečlivě, aby jsme zajistili, že nedojde k žádnému dalšímu narušení. Nechtěli bychom, aby se opakovalo poslední povznesení Daniela. Jiný zdroj cituje, že moje peníze sázím na Jacksona. Myslím, že se minule poučil a půjde si pro úplné povznesení. Hlavním problémem, kterému Dr. Jackson čelí, je samozřejmě bezprostřední totální zničení fyzického světa, odkud pochází. Stále si pamatuje tuto existenci, ale bohužel si nepamatuje dobu, kdy byl s námi. Očividně jeho citový vztah ke svému minulému životu by mohl vážně narušit jeho rozhodnutí. Více na straně 4. Jackson. Život nebo smrt. Tenhle článek nám prozrazuje, že antici už nemají k fyzickému světu v podstatě žádné pouto. Byli povzneseni tak dlouho, že si někteří už dokonce ani nepamatují svoje fyzické životy. Věta stále si pamatuje svou existenci, tomu totiž docela napovídá. Z našeho pohledu totiž nedávalo moc smysl, že antici postavili Atlantis, schovali ji, ale teď už se vůbec nezajímají o to, jestli ji vrejti zničí nebo ne. Ale pokud žijete někde 50 let a potom strávíte 10 000 na místě, které je mnohem kvalitnější, zajímavější a dává vám mnohem větší smysl, je fakt lehké zapomenout na to, odkud jste přišli. Je to vlastně podobné, jak kdyby vás dneska někdo nařkl z toho, že už vás nezajímají vaše hračky z mateřské školky, i když tenkrát pro vás byly hrozně zajímavé a nejdůležitější věc na celém světě. Představa, že za mnou dneska někdo přijde a bude mít v ruce moje kostičky, se kterýma jsem si hrál ve školce před 30 lety a bude očekávat, že mu pomůžu je chránit, je fakt vtipná. A myslím si, že dost podobně to cítí i antici. Jenom tam je to spíš jako krát 100. Spousta z nich vůbec nedokázala pochopit, proč by vlastně Daniel vůbec přemýšlel nad tím, jestli se povznést a nebo ne. To rozhodnutí jim přišlo naprosto jasné a nějaké vazby ve fyzickém světě jsou pro ně úplně triviální. Je to zajímavé dokreslení toho, jakým způsobem oni vlastně ten svět vnímali a jak moc už jim byl víceméně ukradený. Jediné, co mě ale na tom fascinuje, je to, proč ho teda vlastně sledovali a psali o něm v novinách, když ho měli tak moc na háku. Přesuňme se teď na další vtipný článek, který slouží spíše jenom jako taková vtipná vsuvka. Katastrofa, psáno se slovem cat, jakožto kočka. Na Rušné ulici ve městě Crtan na planetě Xix dnes vybuchla kočka. Polední provoz byl přerušen a stovky lidí skončilo v nemocnici kvůli obrovskému množství chlupů. Jak je známo, kočky na Xixu mohou dosáhnout nesmírných rozměrů a tato kočka nebyla výjimkou. Forenzní testování odhadlo velikost kočky před explozí na přibližně 240 liber a 6 stop na délku. To pro nás Evropany znamená zhruba 110 kg a 2 metry. Kočka se zřejmě živila divokými kouřovými žábami, které produkují propan jako přirozenou součást jejich trávicího systému. Kočka této velikosti dokáže žábu spolknout celou a bohužel jí tím udrží nedotčenou jako malou propanbutanovou bombu. Inspektoři na místě zjistili, že kočka, která byla na procházce se svým majitelem, přičichla k cigaretě odhozené z projíždějícího auta a jak se říká,
chlupy opravdu lítaly. Majitel kočky utrpěl lehké popálení na nohou a trupu, ale jinak byl nezraněný. A když se ho zeptali na nehodu, řekl zatraceně dobře, že to byla malá Zola a ne její velký bratr. Zdá se, že druhý kocour, Rorik, váží 850 liber, což je asi 380 kilo, a sdílí lásku své sestry ke kouřovým žábám. Tenhle příběh o kočkách, které žerou vybuchující žáby, je naprostý úlet, ale se Hvězdnou branou to nemá asi vůbec nic společného, kromě toho, že někde ve vesmíru je rasa, kterou SG-1 ještě nepotkala, která má doma obrovské kočky a žáby, co bouchají. A ještě, než se podíváme na druhou hlavní zprávu o tom, že Anubis se snaží dobít Dakaru, máme tady další článek od tvůrce jménem Aseret Yu. To nám dává pospátku jméno Teresa. Zajímavé je to, že Elizabeth Weir se původně měla jmenovat Teresa Wright. Ale pak se rozhodli jméno postavy změnit. To je jediná Teresa, kterou jsem našel, která má jakoukoliv spojitost s Hvězdnou branou. Ale je možné, že to jméno prostě použili proto, že to byla třeba žena někoho z tvůrců, anebo přímo Teresa byla členkou tady toho štábu. Seminář věčného osvícení se bude konat v kvadrantu Talnak. Ano, čtete správně, kvadrant Talnak. A díky této volbě se budeme vařit ve vlastních plynech. Tady vím, jak to zní, ale ten překlad je tady docela divoký. Vzhledem k tomu, že z rudých obrů se staly supernovy, většina návštěvníků této galaxie hlásí neklidný pocit a potíže s udržením soustředění díky nesmírné gravitační síle vyvíjené nově se tvořícími černými dírami. Jeden starší člen výboru byl citován, když řekl: tato cesta je na hovno z více důvodů. Naše obvyklé místo bylo zničeno, protože ho pohltila jiná černá díra, která vytvořila průrvu v čase a prostoru. Tahle změna je ale zřejmě krátkodobé řešení. Musíme najít místo pro seminář, kam se budeme moci dlouhodobě vracet. Toto je teprve 11 326. ročník a už sedmá změna místa konání. Změna může být dobrá věc, ale ne při jednání s novými částečně povznesenými nebo úplně povznesenými bytostmi. Mají toho už tak dost, aby se vyrovnali s existencí na éterické úrovni. Brzy se očekává výzva k výběru nového předsedy výboru příštího tisíciletí. Byly předány výzvy k okamžitému odstoupení stávajícího předsedy, ale v blízké budoucnosti se neočekává akce jakéhokoliv druhu. To je jim podobné, že nás poslali do gravitačního víru a odešli. Každý si myslí, že jen proto, že jsi povznesený, je život snadný, ale není to tak. Dvěma částečně povzneseným byly jejich proudy esence odsány černou dírou jako brčkem, když pijete mléčný koktejl. Tento problém musí být napraven dříve, než bude více duší vysáto z existence. Jakože, cože? Ono je možné, že já celý život pracuju na tom, abych se povznesl, a když se mi to konečně povede, tak mě vysaje černá díra jenom proto, že někdo tam nahoře nedělá dobře svoji práci? Jakože kvůli byrokracii a špatné volbě zastupitelstva? No potěž, dva povznesení mrtví a reakce je: musíme s tím něco udělat, než se někomu něco stane. Ty vole, Hvězdný Fialo, odstup. Některé věci se fakt nemění, ať je člověk kdekoliv. Anubis plánuje dobít Dakaru. Exkluzivní interní informace o jeho plánu zničit veškerý život v galaxii Mléčné dráhy. Je to tak, je zpátky a je horší než kdy předtím. Naše informace naznačují, že monstrózní zlo, kterým je Anubis, se chystá spáchat svůj dosud nejděsivější čin. Jeho konečný plán je zničit všechen život, bez výjimek, v galaxii a začít znovu. Zamořit jí svými cool válečníky a dalšími bytostmi podobným dronům, jejich jediný účel je sloužit a bavit ho. Když byl Anubis vyslýchán, řekl: nejsem tak špatný chlap, jen vím, co se mi líbí, a jsem ochoten zabít každého a všechno, abych to získal. Jeho plány budou pro povstání Jaffů i Taudy velkým překvapením. Pořád si myslí, že mě překonali, ale to se nedá. Být částečně povzneseným má skutečně své výhody. Navíc přidal i několik komentářů ke svým rivalům z SGC. Ten O'Neill je opravdová bolest v řiti. Opravdu se těším na to, až mu budu trhat ruce stále dokola a dokola. Jaké jsou jeho plány pro zbytek týmu SG-1? Myslel jsem, že bych mohl nechat stáhnout Šolvu Tielka z kůže a udělat z něj závěs pro můj Peltak. Carterová? Ho. Mám pro ní připraveného něco hodně speciálního, jako je počítání pí do posledního desetinného místa, které by jí mohlo zaměstnat na... no navždycky. Ale je to Jackson, kdo představuje největší problém. Ten mnohojazyčný pseudovědec byl fakt otravný od chvíle, kdy se částečně povznesl. Kéž by ho Oma tenkrát nechala být. Nemá žádnou skutečnou představu o svém potenciálu a doufám, že to proti němu použiju při každé příležitosti. Do té doby ho budu mást a zdržovat, jen abych ho vyvedl z rovnováhy. To mi dá čas schromáždit své síly a nastavit moje plány na znovu dobití Dakary.
Více na straně 8. Tady je krásně vidět, jakou z toho měl Anubis celou dobu legraci. Normálně veselé Antikum odpovídal na všechny otázky, prozradil jim svůj plán, protože věděl, že ho stejně nezastaví a neudělají nic pro to, aby prohrál. Komentář o tom, že O'Neill bolest v říti, je v podstatě narážka na bolest v Miktě. A vy, O'Neille, vy jste považovaný za osinu v Miktě. V kožichu? Ne. A dále popisuje svůj plán o tom, jak bude trolovat Jacksona, aby ho zdržel co nejdýl a aby měl dost času na to uskutečnit svůj plán. A to byla poslední zpráva z titulní strany novin. Já musím říct, že mě docela baví to, jak moc práce si s tím scénáristi dali a kolik vtipných příběhů do těch novin vlastně schovali. A když už si člověk myslí, že viděl Stargate 100krát a že už tam není nic, co by ho mohlo překvapit, vždycky se objeví něco nového. Pokud vás video bavilo, zvažte, jestli mi nedat koment, like a odběr. Vím, že je to otravné, ale tyhle věci opravdu pomáhají malým kanálům růst. Pokud byste se chtěli stát členy mého kanálu a podpořit tuhle tvorbu, můžete se přidat mezi stávající členy už za 45 Kč měsíčně. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, které může být třeba tady tohle.